Čaute lidi, vítejte v mém prvém videu. Dneska to je hra Shakes and Fidget. Startujeme od Dioka 96 FK Barcelona. Co dále vám můžu řeknout? Ukážu vám věci. Tak. Tady mám na výdrž. A i toto mám na výdrž. Tak. Koukneme se. Mám tady dost, nevím proč jsem napostavil ten. Tady mám dost TikTok. Dost tohoto inteligencie je ty výdrže, to mám dost. A ve zbrojírně nic nemám, no krem tohoto to mám slabé. Můžeme jít do arény, tlouštík, jdeme do tlouštíka. Kritik. Mám trochu velké hlasitosti, další kritik. Trochu si stěším hlasitosti, bo to mám asi na 100, no. Můžete si všimnout, že mám zelené vlasy, oranžové obočí a hnědé fúzy. Teraz, nevím proč jsem zase, jdeme do hospody. Dáme si questy, jaké tady máme questy. To si dáme. Teraz jdeme na německý server, kde máme misasinku jsem v žádném cechu. Mám tady, nevím, proč mám klikl poštu. Tady mám dost dobré věci. No, toto má docela dobré, koupím si na obratnost. Tak, můžeme zkusit, no, první dáme arenku. Ještě si něco vylepším. Myslím, že mám něco v zbrojírce. No, to je na hovno. No, to mám lepší. Takže vylepšíme si něco, vylepším toto a že tento týpek je na obratnost, či no na strike. Tak. Teraz jdeme do arénky, jdeme na hodně Rudolf 4 a dáme bez problémů. Vidíte, jak dávám, to byl slabý. Takže teraz jdeme na nočného gůla, pohaj ty svině, to nedám. Skoro pěkně. Jdeme do arénky, do hospody a odklikneme si toto. Nemám zvíra, nevím proč, takže si koupím zvíra. Stál. Tak, až teraz si dáme tohoto. No to jsem nechtěl zrovna. Či? Tak se mi tam ukázalo špatně. Takže tady nám běhá quest, takže jdeme na kámošův účet. No, sice bráchu. Tak. Snad. Nevím, proč mi to nejde. Či? What? Tak nevím. Posledné heslo. Fuck. Však to bylo toto heslo. Či však 9, ne? OK. Takže nic. Na jaký ještě účet můžeme jít? Jo. Tady mám, myslíte, že to také to bylo heslo? Či 3? Počkejte. Hejmaníkem heslo. To jsem nechtěl. Fuck. Tak potom nevím. Já se ještě podívám. Mám tu 23 hub. Víte co, já tady začínám šetřit. Asi. Jo, začnu tu šetřit. Můžeme jít zpátky na Dioka, na tento už vymysl, nebojte se. Vidíte? Lagy trochu, nevadí, v pohodě už. Tak, už mám tu skoro celé zrkadlo.
Můžete mi napísat do komentáru, já nevím, jak se získá to přátelství. To nevím, že asi nevím, někoho pozveš, nebo něco, nevím, fakt nevím. To, no nic. Takže, to je klasický začátek, takže možná někdy urobíme teda na tyto vlasy a toto, na tu hlavu. Takže, že se s váma, takže prostě to je jedno. Takže už končíme, takže zatím čus.